Tak přátelé, hned dva přídavky. A kapela Schovanky ještě jednou vodne z prvě. Teď si dáme 15 minut takovou technickou pauzu, musí se tady sklidit nástroje právě kapely Schovanky, nastoupí kapela I+ a ve 23 hodin bude ohňostroj, těšíte se? Wow, takže 15 minut, když se dá něco od pití, k jídlu a za čtvrt hodinky tady s kapelou I+.